Yes lidi, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Marvex a dneska jsem tu společně s Vajdem. Ahoj Vajde. Plus. A zademe jsme hru Crystals na serveru Qplay.cz. Vajde, jako máme taktiku dneska? Moje taktika je tak, že ještě to ani neuved a já už mám irony, takže pojďme na prostředek. Wow, tak začni stavět cestu na prostředek. Každopádně Vajde, vysvětlíš nám princip této minihry, nebo pointu této minihry. Pointa minihry, tak ta je asi taková, že musíte zničit nepřátelský krystal. Což je asi celkově všechno. Jo, a zkusíš trošku rozepsat, nebo rozvést tuto minihru, abychom věděli, o čem vůbec je, abychom věděli, co vůbec hrajeme teďkoms. Ale ty to točíš, nechám to na tobě. Ne, já tady mám autorský hosty, takže to pěkně vysvětli, Vajde. Šup, čekám. Dobře, zase mě bude trápit. Dobře, pointa této minihry je vlastně to, že vy musíte, to už jak jsem říkal, musíte zničit nepřátelský krystal za pomocí toho, že budete týmovat hlavně, to je taky důležitá věc, budete kamarádi se s ostatními hráči a pomáhat si navzájem, že jo, nejsme žádní rasisti. No, a samozřejmě, že jo, je to pointa něco jako Bed Wars, musíte akorát místo postele, musíte ničit krystal a říkám, pak je v tom ještě Annihilation, že jo, další minihra musela zapojená taky s tím, že pak je tam ještě, myslím, že ještě Egg Wars, pocit, asi ano. Kračuj. Ale to už by stačilo, to už, Ne. To už by pochopili blbec. Jo, ok, tak jo. Já, jelikož jsem tě nějak výrazně neposlouchal, tak doufám, že to Vajde vysvětlil v pohodě. A já si tady vezmu luk. Tak, super, mám nějaký šípy. Jdu si z něj klásu a můžeme vyrazit asi na prostředek, protože ještě nikdo z našich nestaví, což je docela škoda, to by se hodilo. Vidíš, aspoň tady vidíš, že jediný inteligentní osoby v našem týmu jsme my dva. Jo no, jako vždycky, pohoda. Tak, vezmu si tady nějaký jídlo, protože vidím, že nemáš ani armor ještě, což je super. Jinak, to se vejde ten minimalcík, já se jmenuji, pokud se nepletu, Vexariman, přesně tak, nějak Vexariman. Přesně tak se jmenuješ, akorát já nemám armor, protože jsem musel vysvětlovat, víš? A proč jsi přitom netěžil třeba? Nevím, asi jsem byl trošku zpomalený. Ale... Crystal has been destroyed, ok. Červení už jsou bez krystalu. Tak to bylo. Dobře, to bylo hodně rychlý teda. Myslím si, že... Jsme žlutí teda, že jo? Myslím si, že rovnou i za připomenutí jakoby si myslím, že můžeš rovnou připomenout po kolikátý natáčíme tuto minihru. Myslím si, že po třetí teďkom ne, to je v pohodě. Teď po třetí, to je zatím v pohodě, no, ale minule jsme to měli na poprvé, ale. No tak, ne každý den je posvícení. Proč? Já nesnáším, já tohoto mapu upřímně rád nemám. Proč? Protože mám rád, když třeba máš irony vedle, jakoby irony zvlášť a zvlášť pak máš ještě ty... Borec mě prostě, hej, borec bojuje s týpkem a prostě při tom boji si udělá čas a jde prostě střelit Marvexe, já to nechápu. On prostě boje s někým a myslí mě střelit, WTF? Proč? Jako, proč prostě nezůstal bojovat s ním? Proč okay. Nevadí, nemám sice perlu, ale jdu točit, pojď se mnou. OK. Viděl jsem, že máš full iron, tak jdem. No, bez meče, takže asi jenom meč. OK. Jsem na prostředku teda. Mám tady trošku veliký strach, ale snad tady zvládnem. Zvládáme na pohodu, akorát já si musím udělat ten meč. Ten tady hlavně spousta zelených. Jako fakt spousta. Zelená je dobrá barva. Zelená je tráva. Je tráva. Fotbal to je hra. A Vajde, ty jsi fotbalista, nemyslím dokonce. Ne? Nejsem, jako ne. Koukám, sleduju ho hodně, jako celosvětově. Každý tým sleduju jako ze všech lig, ale nehraju fotbal. Hrál jsem, ale nehraju. Sparta Praha, lidi. Potřebuji pomoct. Ten týpek je moc agresivní na mě. On se portl, aha. OK, nevadí. Ty máš tvůj full... Jak to, že taky nemáš iron? Cože? Taky nemáš full iron. Jo, já jsem se zapomněl vykraftit, no. No vidíš. Ale to ne, že bych jako neměl u sebe ty irony na to, já jsem zapomněl to vykraftit. Když jsi mi to připomenul, protože já jsem myslel, že ten full iron na sobě mám. Já jsem si to myslel, že to jenom nevíš, protože jsi tak choval, jakože PvPčka úplně neumím, ale přitom nemáš ani pořádně na sebe oblečení. Já si tu natěším, teďka těším diamanty já, hele, nech mi tu roli, přenech mi tu chvilku. Ne, budem těžovat, nemáš dřevo? Mám dvě dřeva, okay. Jakože už vypracovaný, že jo. Okay. No, takže bohužel. Ale to nevadí. Bere... No? Počkej, no nekrať mi to, my vlastně nejsme zelení, jsem úplně zapomněl, ne? Zabíjíme tu nějaká super girl, černák, má dobrý meč. Po ní. Se střelí krásně, ještě jednou. Druhý hit. Ne, pojď. Třetí hit. Jo, mrtvá.
Easy. No, ty věci tam zůstaly, ale Tak běž pro ně. no tak tam nejdu. Běž to zkusit, to buď sráp. Já bych tam sice nešel, ale že jsi to, ty ty bys tam jít mohl. Já nemám to teleportační oko. Já právě taky ne, takže tak tady se trošku bojím mezi náma, nebudu ti lhát. Já se nebojím, ale musíš mi přenechávat diamanty, ale. Já právě moc diamantů nemám úplně, akorát na chestplate, takže... Ale já jdu teďka zpátky, udělám si meč. A to si nemůžeš ten meč udělat tady na prostředku. A enchant, tam je moc nebezpečný. Takže Ale jak já si musím koupit to teleportační oko, hele. Další důležitá věc. No a proč nesnáším tu mapu, jestli jsi mě slyšel, kvůli tomu, že mám rád, nemám rád, jakoby, když irony jsou rozdělený od toho uhlí. To u sebe, protože když máš to uhlí jakoby rozdělený vedle, že jo, tak to je tak těžíš jenom uhlí a no, tak děláš si na tom level. No, trošku. No. Tak. Máme speed 1, někdo zabil se. Paráda. Easy. A tady týpek těží, já teda si nechám těžit teda. A budu těžit tady na nebezpečné zóně. Přestože je to velice nebezpečné, tak tady budu těžit. Tak, já si teďka udělám. Ale co myslíš, mám si udělat sharpness 3 na diamantový meč, anebo radši to oko a ironový meč stále začal bych tím bez okem, enchantu. rozhodně. Rozhodně to oko je důležitý. Tak zase zdrhnu, ale zase tam tím bych někoho i zabil a nebyl jen bych. No ale hlavně zdrhneš, že zůstanou ti věci, že jo, takhle nezdrhneš ani, kdo tě maximálně zabije, že jo. OK, no, tak ale ten meč si udělám stejně, tam už nějaký enchant bude, nějaký základní, ne? Bude no. Že tam, jo, dvojka aspoň, jo, tak dobrý. Tak já si teďka udělám teda to. Tak. Teleportační oko. Pohra. Tak super. A tady diamanty. Kolik teďka mám? jsem, docela jsem zvědavý, jak si teďka udělám tenhle ten. Jak si teďka jakoby změním tenhle ten. Kit. Je to zastavený nebo co? No jako docela brutálně to zastavili naši. Je dobře, ne, že to zastavili? No jako, je to dobře, ale pro nás to dobře není, když si budu chtít na rychlo změnit kit, tak jako umějte mi. Je? No to jo. Hele, já si udělám diamantový krumpáč, co na to říkáš? Můžeš, no. Do toho. To bych mohl zabít, ne? To by mohlo zhořet, týpek. Yes, mám ho. 26 levelů, paráda, můžu si pomalučku pro očko. Se mi bude hodit. Tak já už ho mám a jdeme. Jsou naši, že jo? Žlutý jsou naši, nejsou naši, my jsme žlutý. No, jsou naši. No, jsou naši. A ten, proč je náš, tak mi krádá diamanty, sakryš. Třeba se mu líbí ty diamanty a ty z moje... Tady je cedulka Marvex Vazír. Ještě si pamatuju, když se dělal ta mapa. No tak já jsem měl, že jo, Wartedy, tak jsem se tady hrál, no, trošku. Přiznám se, vinen. No, vinen. Tak, kolik dostaneš? 25 let? Ve státní věznici v Okahomě? Je to možný, jo. Okahoma to je nejhorší věznice mimochodem. Fakt? Hnedka po Alcatrazu, ale ten už je zavřený. Proč to bylo zavřeli? No jak... Útočí na nás, útočí. No, už neútočí, v klidu. Je dobrý. Stresuješ Vajedy, v klidu ne, bože. To jako stresuješ Vajedy. Cože? Chceš doříct to s tím Alcatrazem? No, tak pojď na to, do mě. No, Alcatraz, jo, měl být vězení, ze kterého nikdy nikdo by neměl zdrhnout. Jako takový to nedobytný prostě a... Nikdo by o to nezdrhnul a utekli 3 vězni, tak to zavřeli, že jo, protože zjistili, že to není až tak dobrý vězení. Takhle 3 lidi. A tak a když to není až tak dobrý vězení, tak by ho nemuseli zavírat, ne? Přesně kvůli tomu. No prostě ho zavřeli, no, tak prostě je zavřený, teďka je to památka, můžeš tam jít na cestu, třeba nějakou prostě agenturou, se tam podívat za nějakých 80 000. 80 000 to docela dost. To jo, no. No proti! Ty krásu, já měl teďka fakt, teď jsem dostal infarkt. Super. Nechceš mi hodit nějaký jídlo, já to totiž nevyskočím, nebo počkej, můžu nevykopat to. Je to jako. To mě podívej. Já nemám jídlo, já nemůžu. Jo, tak dobrý. Tak, já jdu teda na střed, jdu tady pozabíjet všechny. Mám lepší meč, už si myslím, už si tady věřím docela. To tady nějak moc hráčů, pojď sem taky. Já si jenom potřebuji udělat rychle tady to jídlo. Mám 1, 2, 3 bloky, jenom tady těch díní hezký. Yes, spadl. To je dobře, to tu zabíš. Ale dneska zase máme oči pro výhru, ne? Máme oči jenom pro výhru, samozřejmě jako vždycky. Jenom dneska, ale vždycky. Tak ty umřeš, paráda. On měl sebe diamanty, super, beru. Takže mám jít za tebou, jo? Ano, pojď na střed, pohodě, trochu tady povraždíme. Kolik máš diamantů? 1. Máš hodně. No, co jo. Jo. Hele, modrej nějaký tady. Jo, oni tam jsou modří vevnitř, aha, dobře, oni se tam zastavili, to chápu. Do nich střílíš, jo, nebo co? No, já jsem jim sem vniknul, hej, a zabiju je. Oba dva možná. Nebo zabiju oni tebe.
Jsem tady taky, nás tady moc. A i zelené tady. Oni utekli, no, oni supportli, aha, ok. Ok, tak můžeš tam těžit v prostředku, já tady budu těžit okolo, budu tě zatím tak nějak víc, méně kryt. Budu se snažit vyzabět všechny okolo. Který mě, já to tu zastavím, já to zastavím, já na chvilku. Když tam zastav, mě to jedno, udělej si tam, co chceš. Strange, na 2 minuty, parádička, paráda. Kolik je zelených? 3. Kdyby zkusili na ty zelené, já to zkusím, hele. Já to risknu, zkusím to, točíme. Pojď Marvek, si to zvládneš, já ti věřím, je tam jeden, co má nějaký dobrý armor, poměrně. Jeden, co dobrý armor nemá. Tak mrtvej, paráda. Zupa. Tak ty končíš, jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Paráda. A tady je poslední zelený, který právě teď umřel od našeho, takže parádička. Zelení jsou mrtví, stranička mi docela dost pomohla. Jsme jediní, co mají krystal, ty když tak na to koukám. Což je celkem fajn, což je celkem hodně fajn. Hodně zamluvá. Já už jsem full dia. OK. Já teda sice full dia nejsem, když bych si mohl udělat ještě helmu, bývaly by mi jenom 4 diamanty, ale... Jestli chceš, tak já ti udělám, jestli něco potřebuješ, tak mi řekni. Ne, v pořádku, já můžu útočit, víš? Tak... Jo, jako... jasně. Můžeme rovnou zaútočit tady, jelikož máme ještě tu strančku, pokud se nepletu, měli bychom ji mít. Ještě jo. Takže fakt ti nic nechybí z diamantu, jo, máme jich docela hodně. No jako, klidně mi potom nějaký může dát, ale ne teďkom útočím, a když útočím, tak nepotřebuji diamanty teďkom. No jako potřebuji, ale nechci. Tak já budu nějak těšit pro případ, kdyby nám zničili krystal. OK. Tak. Červení jsou eliminovaní, pohoda. Zase jsem ten pomocník. A zbývají jenom modří, takže zaútočíme na modré. Kteří tady dokonce udělali červeným smrtící cestu, po které půjdu a zabiju. Ještě máme spít tu straničku, jdeme na ně, ne? No, já jdu na ně, už jsem u jednoho, tady koukám, už je tady jeden. Modrý teda? To je červený. Čau, modrý jsi šel, jo? Na modrý, no. Jo, tak já tam jdu taky. Ale tak to by měla být výhra, jestli máš dobrý věci a na to, aby si zabil, hele. Takhle. Nech mě, prosím, ještě tam neutoč, prosím, nech mě. Oba dva? No. Tak běž, tak já tě nalákám za mnou. No tak nenalákám už. Jeden mrtvej a druhý mrtvej. No, prý oba dva, prosím tě, Vajedy. Všechnu slávu máš ty a já jsem ti jako... 17 kilů, no jo, dneska to byl hodně povedený. Sice krátký, ale hodně povedený díl. A pokud se na toho seděl, můžete hodit like, komentář, odběrem kanálu, odběrem na kanále Vajedyho, který je v popisku. Já už se s vámi teďkom rozloučím, uvidíme se ní příště ještě připomenu, že pokud se na toho se video líbilo, můžete to i sdílet, budu za to moc rád. A tak jo, já už se rozloučím, uvidíme se někdy příště s další videí a ahoj!